Posloucháte báseň na každý den. Dubna 1992 se narodila česká básnířka Kristýna Svidroňová. Básně jsou ze sbírky Sochy z peřin, vyšlo v nakladatelství Protimluv v roce 2021. Kristýna Svidroňová, gesto. Je to takové gesto. Položíš jídlo na stůl a řekneš yes? Tak mě tu máš. Před desítkami hodin sledovala jsem měsíční kruh, zmítající se v mlze. Jak moc pozdě mi byly nebeské objekty svědkem, že je lepím ve vypouklé astronomické míse a teď přišlo na vyklápění. Z oken se nedívá už ani poslední tulák, zahodil rám a ukázal se jako já bez obrazu. Prolhané jaro. Nejsme si cizí, s mrazem už dávno žijeme v plynulosti. Na drátě, který nejde uchopit, vlaštovky vytáčí tvá volání, škrábou se doslov, co svědí uprostřed zimy. Celý rok a já s nimi. V kapradinách. U toku v zelených páteřích přijít oblaho dnešků s narůstáním nové, dvakrát esovitě prohnuté touhy. Už dávno nezbývá snad jen zlomit do kostí trochu hořkosti ze vzduchu much vířícím v mávnutích, v krocích do hlubin téměř jistých. Když noha pohlazení zmačká jako včerejší noviny potoka hladinu. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.